děvčátka ročníky 2008. Takže tady už se bojuje o medaile. A začíná nám šestá série voštěpu. Opakují v pořadí zajac Gerarda Schreier se nezměnilo, ale... Hop, hop, hop! Tak, nevadí, nevyšlo to. Ale pomáhá to. Mně se líbí, jak Čiba říká, skáčeme. To vypadá, jak kdyby skákal taky tam. Ale... Já skáču. Jo, skáče dobře, skáče rád. Já když tak jenom vstoupím, kdyby se něco zásadního v oštěpu dělo zatím. No ale teďka... Wow, viděl jsi tu výšku, Aleši, tak to bylo paráda. Porubská závodnice se raduje, protože pokračuje dál v boji o medaile, ale další výšku by musela zdolat určitě, pokud to bude chtět na medaili. Když řeknu na první pokus, to by možná se bojovalo o vítězství. No uvidíme, nebudem předbíhat událostem. Jsou čtyři závodnice, které nám teď poskočí na výšku 159. Ještě by mohla vynechat a skočit tu další potom. No, to by nebylo špatný. To už by byla frajerka. To už si dovolí Mahučík a jiné osobnosti, které jste mohli vidět v Bruselu a také na brněnské laťce, kdy nám Mahučík tady skočila 203 cm v Brně a do minulé zlaté ligy to byl nejlepší světový výkon. Tam ho překonala na 205. A příští rok slíbila, že skočí světový rekord. To je 210. Ano, ten skočí v Brně příští rok, je to domluveno. Wow, tak to bylo hodně lehce. Tak a Štefková se připravuje a po ní... No, to nebyl určitě beznadějný pokus, takže teď co na to Brožová, která má osobák 163 cm a holky si vás určitě chcou roztleskat, tak pojďme na to. Hop, hop. Tak, Brožová zatím ne. A teď polská reprezentance Věštok a pokus o 159 cm. A s obrovskou rezervou. Tak tady se máme na co těšit. Tady se máme na co těšit. To byl velmi pěkný pokus. No, spistovkařky už se těší, že jsou v posledním kole. Takže teďka další závodnice. Tleskáme, ne? Ano, tleskáme, protože jdeme na druhé pokusy. Pojďme na to. Hop, hop, hop. Hop! Wow! Výborně! Takže další závodnice se přenesla přes tu výšku 159 cm. No a jdeme pomoc Štefkové. Pojďme na to. Hop! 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 No, tak to bylo hodně nadějné. No a teď se pokusí Brožová překonat tuto výšku, takže si nachystejte dlaně. 159 cm stojí před Brožovou. Tak, bedlivá rozhodčí nám naměřila výšku 163 cm a my jdeme na to. Tak a vaše dlaně, pojďme na to. Hop, hop. Hop, hop, hop. Tak to bylo hodně blízko. Wow!
Tak jsme viděli krásný pokus. Zatím naprosto bezchybný zápis polské reprezentantky a jdeme na druhé pokusy. No, my pokračujeme v tom seriálu osmistovek teprve druhým dílem z šesti. Holčiček, které chcou běhat dvě kolečka, je moc. Takže chce to. Tak a jdeme kombinovat. Alešku. Ano, výška, výška. Jak na olympiádě. Pozor, polská závodnice vynechává dva pokusy na výšku 165, takže se bojuje o zlato ve velice zajímavé dramatické soutěži. Tak to jsem tak myslel trošku položertem, že se dá vynechat a už se to tam používá. Ano, ano, u těchto děvčátek je to zajímavé, ale jsou i mezi nimi takové, které se toho nebojí. No, když si věří, tak... Tak si věří. Tak si věří. A my jdeme na to, vážení. Pojďme 165, na to. Pojďme do sektoru výšky, protože tady už se dějí velké věci a první bude skákat Sikorská. A připravíme si vaše dlaně, protože 165 už je opravdu vysoko. Pojďme na to všichni. Hop, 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 hop. No, nebojí se toho, takže bude mít ještě jednu možnost, protože předtím vynechala. A bude skákat Věštok, která zatím prochází soutěží naprosto čistým zápisem a uvidíme, co teď na to. Takže vaše dlaně pro zatím suverénní Věštok a pojďme na to. Hop, hop, hop. Wow, vážení, je to tam. 165 cm, vynikající výkon. Tak, my vbíháme do druhého, posledního kola. Běžíme na čas 2:51.94, jestli se nemýlím, který dosáhla Veronika Nováková v tom minulém běhu. A teďka jsme měli mezičas 1:22, takže by se to mohlo podařit. A podaří se ve výšce i další závodnici skočit těch 198. Tak vážení, je to tady. Je to tady poslední možnost. Takže je to jasné a naprosto vynikající výkon. Hop, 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 hop. Tak zatím to nevyšlo, je to teprve její první neplatný pokus. Pardon, tak na základní výšce nějakým omylem měla jeden opravný pokus, která byla výška 148, měla základní výšku. Takže Laura Weštot se připraví na svůj druhý pokus. Tak já jenom v rychlosti 2:44.89. Tento druhý běh, ještě na čekají čtyři běhy a ty by měly být rychlejší, ale je to takový ten orientační čas, na který se musí běžet teďka, aby byla šance získat medaili. A ve výšce už medaile máme rozdané, ale ještě nevíme jaké, že? Víme, víme, všechno víme, zlato bylo už teď jasný, akorát teď dozvěděli, že Weštok skončí, už dál skákat nebude, protože odchází ještě vyhrát dálku. Takže ve výškarském sektoru už teď máme vymalováno, no a uvidíme Weštok ještě skákat ve skoku dalekém, kde tedy ve výšce předvedla naprosto unikátní výkon 165 a myslím si, že kdyby šla, tak i těch 168 pokoří, ale samozřejmě chce skočit 6 metrů v dálce, tak jí dáme prostor. Tak to je plán, ten je potřeba mít samozřejmě.
Já bych měl rád už vymalováno i na osmistovkách, ale tam se nám to nějak trošku škube, možná jim tam budu pomoct. Ty to zdržuješ. Ne, já to zrychluju, ale oni běhají pomalu. Kdyby to běhali za minutu a půl, tak na každé osmistovce minutu a půl získáme.